Dneska jsem se docela dobře vyspal, po té váze už to bylo v pohodě. Vždycky ten den předtím je nejhorší, když schazujete, ale potom, jak to doplníte, nasnídáte se, dáte v oběd, trénink, tak už ta další noc je super. Jdeme. A rovnou 2 kafe. Tam dvojitý, jo? No. Tam jsem koukal, tam měl ty keci, ten Mikulášek, třeba on je starší než já, ty vole. Kde? Je starší než já, ten Mikulášek. Jak tam řval, ne, vole. Kolik starý škůr, 35, 36, Fredovi, 30, Fredo, vole, o rok starší než já. Druhý se 15 letý hrance. Čo, ty vole. Vtípky na konto našich soupeřů a podobně. A zároveň si potom dohodneme nějaký aktivační trénink, který dáme třeba ty 2-3 hodinky po snídani, ale ráno se jdeme dobře nasnídat akorát. Takže dobrý, je to naladěný, energie bude. Teďka to vytrávíme trošku ještě, v 11 máme nějaký lehký trénink, je to spíš takový aktivační trénink, není to nic velkého, nějaký stínování a tak. Pak nějaký zase v oběd už lehký a odpočinek do zápasu. Je to jenom na to, aby se trošku organismus připravil, aktivoval vlastně na ten večerní zápas. Dan bude dělat nějaký pohybovky, zastínuje si, bouchne si trošku do lapy. A protáhni ty údery, dlouhý úder vždycky, to rameno, ne, on výborný. Nasimulujeme si trošku třeba nějaký reakce soupeře, který máme načtený, aby se na to ještě tak v hlavě trošku jakoby nastavil. Přední, zadní. Tak většinou se snažíme takticky něco vymyslet, ale s prvním tvrdším úderem se to zvrtne do automatického režimu a každý dělá, co mu jde nejlíp. Ten striking de facto jako čistý sám o sobě, když přejdete do toho MMA, tak je nepoužitelný. Nedá se to prostě si říct najednou, jsem Thai boxer a teďka budu dělat MMA a hotovo. To prostě takhle nefunguje a kdo si myslí, že jo, tak nemá pravdu. Já si myslím, že Dan, on by jakoby zvládal se připravit i beze mě sám, ale Dan je zrovna takový typ závodníka, nad kterým člověk musí mít bič a musí ho cepovat na tréninku, aby něco udělal, protože když mu člověk něco napíše, tak se mu to moc nechce vodit samotnému. Když ho srovnáme jako takhle s klukama na tréninku, tak jako kondičně na tom jako jeden z nejlepších, co jako trénují. Čau, jsi úplně na pohodu, ty vole. Jakmile vejdeme do té haly, tak je to super a většinou ta nervozita už trošku padá. Člověk si to taky chce trošku užít a začíná do toho víc pronikat, než zavřený na tom pokoji. Takže vypadá to, že bude plno a díky covidu jsme dlouho na takových akcích nezápasili, takže teďka si to musíme samozřejmě užít všichni. Teď už se cítím dobře, ještě máme do zápasu nějaký 2,5 hodiny. Myslím si, že příprava proběhla dobře a je to naladěný. To budeš robit, keď vyhráš. To budu mít radost a oslavím na rozky. 33. Takže tak. A když prohraju, jak to oslavím, tak já neprohraju. A výdech. Nádech. A výdech. Ne, do prstu. Jsem tady proto, abych víceméně vypomáhal a chci rozcvičit Dana. Dělal mu nějakou aktivaci svalů, nějakou mobilitu a on pak bude vlastně ready na to jít na lapy. Drž to a zase od zadku. A znovu. Jsem strašně nervózní, když jdou kluci zápasy, možná víc nervózní jak oni. To určitě koukám a fandím a jsem plný emocí. Ten typek neměl takového postojáře jako ty. Takým granátem, no, ale nespěcháme, rozebíráme si, jo. Pojď, ne, jeď. No, pojďte ruce, boxuj, vole. Nestřílej, rovně. Frajer má za sebou 100 zápasů ve stand-upu. Nastupoval v Glory v obrovských halách, byl dlouho v úvozovkách zavřen a teď může vypustit draka. V modrém rohu za Česko Daniel Didi Škor! Opávaný postojář Daniel Škor, ale pozor, Anger tam po něm vyletěl. A ty to relo kiky. Nenech se hodit! Ale nakonec ho Palo přeci jenom dokázal dostat pod sebe.
A hlavu pod něj, dejchej si, jo. On sa pekne vytočil Langerovi a hneď tam dal opäť koleno. Přední zadní jednoduchý věci a pak to zavřeš, připravíš se na levý háček. Tím ho ustřelíš hlavu, rozumíš? Tvrdá zadní. Langer teď ze zoufalství kleknul na 2. Lokty! Tady je otřesen, další tvrdá levá. Ale už si začíná veriť, začína doľahať Pavla Langera aj na zemi. No, Pavel Langer ukazuje, že ho nikdy nemůžete odepsat, že to je skutečně kluk, který vydrží neuvěřitelné bitvy. Vstaň! Držte dobrou nastavy, levý koleno! To je kritická chvíle pro Dana Škodák. A Langer teď, 20 vteřin před koncem, bojuje o to, aby to zkusil na rear naked choke, ale nemá moc času. 20 vteřin, Rozdejchej to, je to svůj zápas, jo. Tvoje. Ale držák, on to chtěl tak 5krát už zabalit. půl ruky. Nevadí, vyhrál si. Tak si tady na mě zařadl ten loket ze strany. A ty jsi ho, Já udělal půl a brňo, a čistá brňatka. A normálně jsem nemohl, půl kola jsem necítil ruku. Rozhodčí, všichni 3 rozhodčí ve prospěch vítěze, kterým se stává Daniel Didi Škor. Jsem spokojený, udělal jsem tam pár docela takových chyb zásadních, ale ty věci, které jsem si víc plánoval, tak jsem úplně neprosadil. Pak jsem mu tam blbě mě vzal to škrcení, v tom je on fakt dobrý, ale tam jsem se už soustředil do toho bránit a viděl jsem 30 vteřin, že se bývá, tak jsem z toho moc nevymýšlel. Já jsem viděl, jak hulil, no, ale po mě pak vždycky svázal. Všechna tréma přešla, v té šatně to nejhorší, prostě tam já opravdu před tím zápasem, já jsem celou přípravu v pohodě a ten poslední den se jakože bojím prostě, mám takovej, pak to ze mě spadne. Kdo nemá strach, tak je psychopat a nemá tam co dělat. Dan si to udělal trošku těžší, než možná musel, ale prostě Pavel Langer je tvrdák, oldschooláck. Teďka samozřejmě si to užijeme, trošku oslavíme. On Dan shodou okolností předevčírem mě slavil 33, takže možná nějaký jedno, maximálně 2 piva padnou. Možná 3. Samozřejmě pokračujeme dál, to je jenom prostě zase další krok na tvýho cestě zápasnický nebo celého to našeho týmu a každýho z těch kluků, takže kruček po kručku až k výšině, těm nejvyšším metám.